Čus, buř, vítejte u dalšího buřcajku. Možná si říkáte, jak se to dopravuju. Normálně jednou za čas je to docela dobrý podívat se mezi lid a svést se MHD. Dneska se mi ráno hlavně vysypalo auto, paní máma pospíchala na manikúru, no a klíště ještě nemá papíry, tak jedu takhle. Ale je to někdy i prdel. Revize jízde nechom. Aha, tak moment. Já vím, že ho mám. Ale já nevím, kde. Ne, ale fakt jsem ho měl. Ale už asi nemám. Mladý muži asi to nebude dál natahovat a na příští zastávce si vystoupíme. No tam musíme stejně. Ale nebudeme utíkat, že ne? Alfa je na pozici. Alfo, čekej na signál. Rozumím. Beto, jak jsi na tom? Čekám na Gamu. Musel s Pískem. Ale za chvilku jdeme. Dobře, ale mákněte. Šéfe. Ano, Alfo? Taky bych potřeboval. Nepočká to. Už dobrý. Ale chlapi, věděli jste, že ty uniformy jsou v hodnotě svý. No, výborně. Tak už jste na pozicích. Připravení. Bažante. Jak jsi na tom? Připravenej? Na pozici podle rozkazu. Tak ne, že něco posereš. Akce! Náčelníku, sorry, já nic neviděl. Pojďme to vzít ještě jednou, už to bude lepší. Moje chyba. Zdraví vás Otto Barzigzelka, cestovatel, který jezdí místo vás. Dnes vás zdravím z ohňové země. Ty vole, to byl nápad jako král, já mám brýle úplně na hovno, já mám přes ně ledový květy. Já jsem si říkal, ohňová země, ty vole, to bude karneval. Nahý buchty, víš, ty s těma kokosama a louče večera, tanečky, prd, ty vole. Tady není nic, ty vole, to je kousek od Antarktidy, tady je zima jak v prdeli ledního medvěda. To bych se zabil, opravdu to byl nápad. Ohňová země, říkal jsem si, grilovačka, tady se takhle vrtějí ty prasátka. Vole, já jsem si zkoušel ogrilovat tučňáka. Jo, to jsem dopad, vole. Oheň jsem rozdělával na 10x. Hlavně ani není co zapálit, ty vole, tady nerostou ani stromy, vole, tady v té prdelový lhotě. A ostatní tučňáci mě napadli. Koukněte se, co mi z toho zbylo. To byla kolonie. 7000 tučňáků, který se na mě vrhli. Tady mi rozobali výbavu minimálně za 20 litrů. Košile moje. No. Svetr. Díky tomu teď tady klepu kosu. Já jsem se to maloval, jak postavím chatrič z bambusu, tak jsem si přivez kreton. No podívej, do okna, kretony. To je rozobaný. Tohle, že nerozobli, kurvy. Tohle, kdyby proděbli, tyhle, tak žeru 2 roky tady prejc tučňáků. Tohle. To je všechno, co mi zbylo ze spacáku. Sice je kajíčí, no, ale tím se nepřikryl. Fakt skvělý. No už to vypadalo, že umrznu. Ale pak jsem si vzpomněl na eskimáky. Oni pálejí tuk z veleryb. A hned jsem dostal nápad, však jsem do kapsy, to mi nestihli rozobat, foťák. A říkám, jihle vedliba, skočil jsem jim umaj na hrb, navlík jsem si foťák a třískal jsem jí do palice. A říkám, umlátím tě, ty ludro. Ona to jsem mu vzala 2x do 150 metrů. To už hvízdalo v uších, ale už jsem jí ale utáhal, i pod vodou. Ta už byla úplně down. Jenomže při tom kočkování nána vyplavala vedle lodi Greenpeace. Tak jsem se musel tvářit, že ji zachraňuji. Byl hnus, jo, cítím ještě teď na hubě.
Tý umělý dechání z huby do té děury. Tak mě Greenpeaceáci pochválili, jak teda chráním ohrožený druhy. Dali mi něco na památku. Kdyby věděli, co jsem týhař svině chtěl udělat. Hele, dali mi tašku Greenpeace. Super, fakt skvělý. Zapalovač. Greenpeace, děkuji hodně. Mě radši vzali sebou. No, jinak teda klika, že se nevracím lodí, ale letadlem, protože ty velryby si sakra pamatuju. Ty prý mají pamatováka jak slon. Ta ludra normálně, ta by mě zrychtovala i sparník. Teď já mám zapalovač. A papírovou. No tak teď uvidíte, co je ohňová země, frajeři. Ty, já už mám husí kůži jak pralinky. Hele, hoříme. Tak se snad ohřeju. Je, hele, už vyplavali vedle rybičky. Poznala svého zachránce. To bude mejdlo, hele. Tady u ohýnku, děvčata mi k tomu zaspívají. No, vymává ploutvičkou. To je hajzl. Popříště je mě perlivou, ty hajzle. No to víš, že se mi stejská po tobě. Divoška. Cože? V postýlce ještě? Co mám v pravý kapse? Ne, já jsem si nic do... Já jsem si nedával nic. Ale. No teda... Tak tady začíná být horko u mě teda. Ačkej, já si musím pustit klimošku, děvče. No ještě, že nás nikdo nepozoruje. To aby si vzala něco na sebe teda. Abys nenastydla. Je. No a co budeš dělat celý den? Ale to je fakt vedro jako blázen teda. Chce asi přichladit trošku. Ne u tebe tady, víš, u mě. Jo. Hele, já už asi budu muset končit, protože tady je vedro. Ježišmarja, hele, já ti ještě zavolám, prosím tě, jo. Pamatuj si, co jsi mi chtěla říct, já musím končit. Čau. Ježišmarja, no to je strašný. To je strašný už. No. Hasičský záchranný sbor hlavního města Prahy, jak vám pomoci? Dobrý den, prosím vás, tady hoří. Tady hoří dům. Rozumím. Kde se nacházíte? Já jsem v Počernicích. Dobře, v Počernicích, ale v jakých? V dolních nebo horních? Já jsem v horních Počernicích, prosím vás. Dobře, uklidněte se, požár domu v horních Počernicích. A kde přesně hoří? No je to takový ten velikánský dům, jak je za kostelem hned. Ano, rozumím, dům za kostelem. A jak se tam dostaneme? Počkejte, vy už nemáte takový ty velký červený auta? Hezký dobrý den, vážení spotřebiteli. Vítejte v pořadu Pod lupou. Dnes jsem takový rozverný, protože jsme se rozhodli otestovat volnočasové aktivity, konkrétně zoo. Na dnešní natáčení jsem se těšil jako malý ládík. Já mám zoo hrozně rád. My se zaměříme na dvě věci. Jednak uspokojení spotřebiteli v takové zoo a hlavně dodržování zvířecích práv. Proto jsme navštívili takovou konvenční klasickou zoo v jednom nejmenovaném krajském městě. Nože? Pojďme na to. No tedy, přáteli, něco horšího jsem v životě nezažil. Z této zoo pojedu otrávený a kejdovatým šípem.
Ve výběhu zvířata buď žerou, spí, nebo tam ani nejsou. A v tom nejhorším případě jsou sádrová. Pokud tedy chcete zažít zvířata, jejich přirozenosti, divoká zvířata, rozhodně konvenční zoo nedoporučuji. Nebýte klobásy, mám zkažený celý den. My se raději vydáme do Zoo Free Park, kde zvířata údajně žijí jako ve volné přírodě. Už se těším a jedeme. Uda. Majitel zdejšího parku nás varoval, abychom celou expozici absolvovali v obrněném autě. Ale co bychom to byli za investigativce, kdybychom nešli tak říkajíc z kůží na trh. Ale světe div se, i tady nuda, nuda, šeť, šeť. Kromě dvou divokých kachen jsem tady opravdu nic divokého neviděl. Kachny jsem nakrmil ptačím zobem a musím vám říct, je to tedy zábava k popukání. Slyšeli jste? A jdu nakrmit třetí kachnu. Hurá, už se smějí. Pusti! Já tak... Ježíš, ještě ty, africký. Ježíš, vole, teď jsi zvědomil zub. Tak matka příroda na mě poslala snad všechno. Au, au. No, mám ze sebe radost. Nedal jsem svou kůži lacinu. Tady mám zub a tady ocas. A tady další. Přátelé, tedy musím říct, naštěstí se mi toho mnoho nestalo. Jen se slon pokoušel mě prstem štouchnout do oka. Aspoň si trošku umyju obličej ve zdejším mírumilovném jezírku. Kurvo špatno. Ještě si nekoušu a jen vlezu. Tvory takováhle kriple. Ale murvala nehyt. Tak začínám chápat, proč místní zoopark nedostává dotaci na potravu pro zvířata. Zlaté líné lemry někde za mřížemi, přáteli. Pro dnešek se loučíme s pořadem Podlup. Slyšíte to? To je... Ano, to se mi nezdá. To je stádo divokých pakoňů a běží sem. Já si rychle zapnu límec, abych si neumlátil knoflíkem. Co, blízko? 3, 2, 1. Já jdu do hajzlu. Teď jdu do prdele. Čauky mňauky, zdraví vás vaše Šárka Čárka. Zdravím vás v našem pořadu Budin, neboli Budín. A rovnou do toho dneska skočíme rovnýma nohama. Pozvala jsem vám totiž hosta, který je profesor Ústavu tělesné a duševní hygieny. Profesor Jan Máček. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, profesore, posaďte se. Já si na vás s dovolením vezmu brýle, já bych na vás neviděl. Dobrá, dobrá. Tak. Tak, uvelepte se u nás pěkně, udějte si pohodlí. Pane profesore, prozraďte nám, co je podle vás v dnešní době in? Tak normální je nekouřit. Normální je inkouřit. Inkouřit? Ano, in vitro, neboli nitrožilně. To se mi vynul právě teď, je to čerstvá novinka, protože s elektronickou cigaretou vás vyhodí z elektriky, z letadla, z divadla, z restaurace. Ovšem tohle není vidět. Ano. Tady mám takhle zásobníček, tam mám roztop pěkně nikotinový a už to do sebe hustím. Aha. Chcete ochutnat? Ne, děkuji. Já mám dva zásobníčky. Ne, podívejte. Ne, možná příště. Já vás píchnu. Ne, děkuji. Píchnu vám. Napíchnu vás. Ne, bohužel. Tak nevíte, o co přicházíte. No, dobře, pane doktore, máte pro mě i naše diváky ještě nějaké další překvapení? Samozřejmě. Tak taková ta doba, kdy si dvorní dámy na dvoře Ludvíka 16. jeho milí jednou za život, tak ty už jsou nenávratně pryč. No a protože dnešní doba je zrychlená, tak jsem vyvinul gel, který vás míje bez mídla. Neříkejte. Ano, já se sprchuji právě teď tady v tuhle chvíli. Ne. Ano, včera jsem si ten gel natřeli, jsou tam nanočástice, které pořád běhají a furt vám čistí kůži, míjí vás bez mídla, odvádějí tělesný pot a není nic cítit. Čuchněte. Já vám věřím. Čuchněte. Já vám věřím. Čuchni si! Nic. Jsem umytý bez mídla.
Ano, pane profesore, vy jste skutečně jedno velké překvapení. A mám ještě jedno. Máme tedy mytí bez mídla. Myslíte, že je možný sex bez ženy? No to si myslím, že... Nemyslím, dva chlapi. Normálně hetero už. To myslím, že ne. Myslíte, že ne? To je právě poslední překvapení. Já na to přišel na chalupě, když jsem tam byl sám. A bylo třeba... Pane profesore! Ano, ano, už to bude. To... Už to bude. Tak u tohohle bejt teda nemusím. Vy jste řekla asi ne, ale sex bez ženy nejde určitě, samozřejmě. A proto stačí nafouknout normální balon na fotbal. S kamarády jsme dali fotbálek a ten sex nás... Kam šla? Sex nás přešel. Nevíte, kam šla? Jo, nedáte si někdo nitrožilně kouření? Dej, dám. Dáš? Kam to chceš píchnout? Do krku. Čekaj, se toho chytnou Číňani a vyrobějí to. To je taky, jak ten Číňan přijde do té trafiky a říká... Dobrý den, máte klejky? Říká, jo, máme klejky. A máte bulharský nebo naše? Tak si to ještě jednou a přehledně zopakujeme. Já pustím záznam, abychom to měli nahraný. Ano. Úterý 19. listopadu, výslech Ludmily Křížové. Tak, matko, co se vám stalo? On mě znásilnil, prasák. Dobře. A kde k tomu trestnému činu mělo dojít? K tomu nemělo dojít, ale došlo k tomu. Dobře, dobře. Kde k tomu trestnému činu došlo? Bylo to v parku. V parku za tratí. Jak je tam šero, když je šero. To se dá pochopit, že je šero, když je šero. Ano. Když je to tak, jak říkáte, poznala byste útočníka? Koho, jako? No toho, kdo na vás spáchal ten nechutný čin. No, kdybych se bývala koukala, tak asi ano. Takže jste ho neviděla? Ne, ne. Mně bylo tak stydno, že jsem zavřela oči. To on možná taky. Do záznamu pachatel neznámý. Neznám. A kdy k tomu činu došlo? No, jak to potřebujete přesně? No, hodně přesně. Hodně přesně. Co nejpřesněji. Tak to bylo před tím převratem. Těsně. V 47. Cože? Kdy? No v roce 47 před převratem, to mi bylo 18. Matko, a proč nám to tedy říkáte až teď? Ráda na to vzpomínám. No den. Pane plukovníku, můžu dát tady poškozené kávu? Paní poškozené se vlastně líbilo, že je poškozené. Ano. No tak prosím. Mě poškodili jenom jednou. Já jsem mu rozbít hubu kabelkou. A jste slyšeli ta ženská, jak říká ty kamarádce? No holka, já ti jdu včera po ulici, tam leží normálně 1000 koruna. Tak si říkám, to mám dobrý, tak se brejle vohnu se pro ní a najednou cítím, že si ji vydělávám. Automotokout. No jasně, jsme tady zpátky a to je cajk. Zdravím všechny, kteří nechtějí vrážet broky do svý káry, ale musí jednou za 2 roky podstoupit takovej porod. Kvůli tomuhle vypadá to jako nevinná známka nálepek. Ale už nejeden motorista kvůli tomuhle nespal. Dneska vám poradím, jak absolvovat STK bez nervů.
Nesmíte zapracovat jenom na svíkáře, ale taky na svým zevnějšku. Nemůžete přijít, rozumíš, na STK jako bombardiák. Stačí pár důležitých doplňků. Černý brýle, to se i bombardiáci, ne? No ale bacha, vemu si k tomu bílou hůl a frajer na STKčku řekne, pane, vy nevidíte ten prasklý světlomet? A jak asi, vole? Hele, a je klid, vole. Máš od něj klid. Další důležitá věc. Francouzský hole. Technik řekne, no pane, moc vám to nešlape. Tak hned. To jste mi řekl novinu, teda. Hele, a máš ho z krku. Další dobrá věc. Trekkingová hůl. Řeknete si, na co jednu trekkingovou hůl? No, aspoň zmátím toho vola, který mi nedal STK. Ale pořádně, do krvava. Další dobrá věc na STK. Vzít si sebou manželku a tchýni. Ty tam sedou nějakou hysterickou etídu, kdybyste neřekli, co třeba taková chlapská soudržnost udělá. Dostanete STK bez mrknutí oka. Nebo když se dva týdny nevykoupete, přijdete na STKčko, hele, se smraďochem se nikdo bavit nebude, to je celé. Dostanete berany a adios. Další dobrá věc, STK. Pokud je tam nějaký bambula, který se tváří jako neúplatný a řekne, tohle auto neprojde, seženu nějakou buchtu, vrazím jí pěti bábů, tam mu strčí jazyk do palice, vy si to nafotíte, ale máte STK do smrti, buď jeho, anebo vaš. To je cajk. Vím, o čem mluvím, sám mám od každého trochu. Nekecám. Minule jsem je tam rozbrečel všechny takovým způsobem, že mi dali STKčko i mě, nejen káře, ale i mě. Nekecám, hele, je to cajk. Jsem normálně obouchaný. Dokonce mi dali, počkej, když tadyhle šáhnu k vejfuku, tam budu mít i emisní knížku. Ovšem na rozdíl od káry, já lítám na plyn. A to je celé. Takže nebojte se STK, zapracujte na autě i na sobě. Za týden zase. Čus, boost. Krásné ráno, krásný den, krásný večer, dobrou noc. Záleží, kdy na mě koukáte. Je tady pořad koulele. Nelžou. Záleží, kdy na mě koukáte, jestli ráno, v poledne, anebo večer. Dnes mám pro vás opravdový bombónek v léčitelství. Je to takové ozdravné čajové okénko. Čaj je totiž všelék. Vyžene z těla veškeré neduhy, opraví to, co jsme pokazili něčím jiným. Občas je to tady za trest. Šurifinda mi tam asi... Je mrcho. Nož. Takže pokud máte nějaký problém zdravotní či duševní, je to tady. Halo, halo? Dobrý den, makry. Já mám velký větry. Velký větry. A s tím si nevíte rady s větřikama? To už si věděli rady naše babičky. Je to tento zelený hrnáček? Uvnitř se nám skrývá fenikl a badián. Fenikl a badián, dáte si feniklu půl litránek, neujde z vás ani vánek, já si dám taky. Velmi lahodný, taky od rána trošku ufukuju. Ovšem doporučuji čaj nepít nikdy jen tak. Vždycky teplý, teploučky. Možná se divíte, proč mám tady klacky, no protože náš zvukař furt držkuje, že lžička cinká. Tak mám dřívka. Dvakrát to volíznete a plná držka třísek. Já mu trošku zacinká, se zblázním, zvukař. Tak. Takže fenikl badián, vynikající věc. Až mi vrní čakry, někdo volá makry? Ano, je to tak. Halo, halo? Dobrý den, já se jmenuji Monika. Dobrý večer, Monika, co pak? Já bych potřebovala poradit, jestli byste mohl vymyslet něco na odčervení. Ano, na odčervení, pejsek nebo číča? Ne, to je pro mě. Pro vás na odčervení, no. Tak je to trošku léčitelský oříšek, ale doporučuji šalvěj, tedy rozhodně šalvěj. Šalvěj sama o sobě je velmi... lahodná, ovšem ve vašem případě bych tam doporučoval do brinda tak 2 deci nafty a půl lahvičky pitralenu zamíchat a všechno na ex do sebe, uvidíte. Červy polezou jako kobry, pokud to nepomůže, na veterinu a utratit. Sem volají lidi, to někdy mám pocit, že si ze mě dělají prdel. Máme někoho dalšího?
Ano, je tomu tak. Halo, halo. Hele, ty buzno, jestli už konečně nezačneš zamykat barák, tak tě chytnu pod krkem, až se z toho... Ty si udělej čaj z Durmanu, ty hovado. Ty náš domovník, to je hrozný vemena. Udělej si takhle velký kotel Durmanu, nech si to vylouhovat hodně dlouho. A ty to silný, dej si to na ex, ty vole. Kurva, já jsem to vypil. Já jsem vypil Durman, ty vole. Teď už určitě měním barvy jak botanická zahrada. Ani neříkám čau, protože jsem se kurva otrávil Durmanem. Dobrou chuť. Co je? Tobě nechutná, nebo co? No nechutná teda. Proč by mi dneska mělo chutnat? Jako by to dneska mělo být míň hnusný, než je to jindy. Hodně, ale tohle jsem si teda od tebe nezasloužila. No ale zasloužila. A i furt čumíš na nějaký ty pořady o vaření v bedně a co? Stejně se z toho nikdy nic nenaučíš. Prosím tě, ty taky pořád čumíš na porno, a? To mě puseru, ale dědek jak za groškudla běhá jak keňský reprezentant. Že já jsem mu nedal 8 kilo radši. On mě začne honit ty vole na Vinohradech a jsme v Karlíně, vole, kde je. Támhle zase běží, ty vole. Tak já běžím taky. Čus, bursta, příště čau. Malize, když já chci jenom od vás podpis, já ho prostě musím dohodit.